Ten úkol, který dneska mám, je probrat XS Amino Advantage Plus nebo vůbec problematiku aminokyselin trošku detailnějc, trošku víc, než možná na co jste zvyklí. To školení nebo webinář bude možná delší. Uvidíme, na jak dlouho to vyjde. Já se přiznám, že od okamžiku, kdy jsem se dozvěděl, že XS Amino Advantage Plus budeme mít jako vylepšený složení XS Amino Advantage, který jsme měli pár let a teďka přišlo vylepšení, ale opravdu výrazný vylepšení i vlastně s garancí toho, že to je produkt, který budeme mít v řadě výrobkový nastálo, na furt, protože historicky XS Amino Advantage je unikátní produkt, který MV tak jako Apple třeba koupil značku Beats a nebo spoustu dalších unikátních technologií, různých startupů a tak dále, tak i MV je bohatá firma, která když objeví někde něco výjimečného a unikátního, no tak hledá cesty. Stejně tak energetický nápoje XS byly historicky první energetický nápoje vyráběný bez cukru, pro lidi, kteří nechtějí pít hodně cukru a zároveň kteří chtějí povzbudit svoje tělo, ale z přírodních zdrojů. A protože to byl produkt, který byl unikátní, zajímavý, firma ho vyzkoušela a po pár letech nakonec firmu XS jako takovou koupila a dneska XS je součástí holdingu celosvětového. Tak stejným způsobem před lety objevila aminokyseliny nebo esenciální aminokyseliny. Jejich tvůrcem nebo tvůrcem toho originálního receptu a vlastně i tvůrcem toho, co dneska máme, je doktor Wolfe, který v materiálech úplně zmíněný není, ale já si myslím, že vůbec není na škodu, protože to tady zmínit, protože kdo z vás byste chtěli pochopit to, jakým způsobem aminokyseliny jako takový, ten jejich výzkum vzniknul, jak doktor Wolfe k tomu přišel, tak máme přeložený na stránkách, na našich uzavřených facebookových komunikačních stránkách. Tam najdete video, který je umístěný na YouTube a kde máme tu jeho přednášku, kterou pro první firmu, se kterou historicky začal spolupracovat, naštěstí nakonec jsme se domluvili na spolupráci my, tak tam vysvětluje, jakým způsobem celá ta historie toho výzkumu, protože za aminokyselinama, za tím, co si dneska tady budeme povídat, je už přes 50 let výzkumů a zjišťování celosvětových výzkumů, který doktor Wolfe, který před 50 lety byl mladík, který sportoval a který chtěl proniknout do toho, jak fungují aminokyseliny, nebo jak vlastně zvětšit svalovou hmotu, posílit svalovou hmotu, tak se tomu začal věnovat. Jo? Tu historii vám vyprávět nebudu, jenom jedna z těch základních myšlenek, která vlastně vedla ke vzniku toho, co dneska tady máme, což je ten produkt XS Amino Advantage Plus, tak paradoxně to nevzniklo kvůli cvičení, kvůli kulturistice, kvůli tomu, aby člověk nabyl svalovou hmotu, jak občas se mylně stává, že lidi říkají, jo, to já znám ty preparáty, já tolik necvičím, tak já tyhle ty věci nepotřebuju. Ale vlastně ten výzkum byl způsobený vlastně zjištěním, že v nemocnicích na popáleninových odděleních, konkrétně to bylo oddělení popálených dětí, kde doktor Wolfe pracoval, tak vlastně, když máte 70-80% popálení těla, tak je to nebezpečný, je to téměř smrtelný, ale samozřejmě člověk se z toho dostat může jako z ledčehos. Nicméně jeden z největších problémů u toho uzdravení u těchto z těch dětí byl právě ten problém, že docházelo k ohromně rychlé ztrátě svalové hmoty. A hledalo se řešení, jak u dětí, které se vlastně nemůžou hejbat, nemůžou pohybovat, nefunguje jim vlastně pořádně trávení, tak jak to zařídit, aby nestráceli svalovou hmotu. A o tom si budeme dneska tady povídat, protože aminokyseliny jsou vlastně my svým způsobem.
z 80% jsme voda. Neřeknu vám přesně, z kolika procent jsme aminokyseliny, ale ze zbytku vlastně jsme proteiny. Jsme proteinový nádoby na vodu a jsou to miliardy buněk, který každý tělo vlastně vytváří. A bez proteinů, který se skládají z aminokyselin, by jsme nebyli. Takže kdyby jsme neměli aminokyseliny, kdyby jsme neměli proteiny, kdyby jsme tomu tělu nedávali to, co potřebuje mít, protože se stále regeneruje, tak asi těžko budeme žít a fungovat. A jeden z problémů dnešní doby a třeba zdraví nebo ne úplně dostatečného komfortu pro život je právě to, že lidi nevědějí, co je problém. Jo? Někdy se necítíme úplně dobře a nedojde nám, že to je ve skutečnosti výživou. A že ta výživa taková, jakou jí máme, jak fungujeme, že si někde něco dáme, chodíme na nějaký obědy nebo si vaříme a tak dále, je málo lidí, kteří jsou natolik zdatní, aby přesně věděli, jaký jídelníček si mají sestavit tak, aby jim v tom jídelníčku nic nechybělo. A pak je tady druhá věc, že pokud mi v tom jídelníčku nic nechybí, tak já otázka, je moje tělo v takovém stavu, že je schopný strávit všechny ty látky, které v tom jídle, který denně s ním, tak je schopný, pardon, je využít, anebo ne. Protože někdy se dostáváme do stavu a budeme si i o tomhle povídat, kdy to tělo prostě už nemá to, co by potřebovalo mít pro to, aby fungovalo. A když prostě není, tak není, nefunguje a tím pádem se dostaneme do takové sestupné spirály, která způsobuje to, že člověk se nejdřív necítí dobře, ale ve stáří potom může vést k tomu, že je člověk upoutaný na lůžko nebo není úplně soběstačný. Takže já skočím rovnou do té prezentace a jdem si povídat o esenciálních aminokyselinách. Jo? Jak moc jsou důležitý nebo nejsou důležitý. Úplně popravdě, bez esenciálních aminokyselin se ve skutečnosti neobejdeme. Jo? To je realita našeho života. Jsou klíčoví pro naše zdraví, jsou klíčoví pro naši pohodu. Pro ty z vás, který nevíte, co to jsou aminokyseliny, nebo jenom tak matně, tak jsou to základní stavební kameny bílkovin, ze kterých se vytváří celé naše tělo, orgány a vznikají vlastně rozkladem bílkovin. Jo? Bílkoviny jsou složené z aminokyselin, dochází k tomu tak, že aminokyseliny se postupně skládají v jednotlivé peptidy a nakonec z toho vznikne bílkovina. To je taková chemická továrna, která probíhá v našem těle, ale na úrovni buněk. Existuje takzvaných 22 jednotlivých aminokyselin, přičemž 9 z nich jsou aminokyseliny, které jsou esenciální. To jsou aminokyseliny, které nelze nikde vytvořit v tom těle. Je zapotřebí, aby to tělo ty aminokyseliny přijalo ve stravě. Možná si můžete ještě představit bílkoviny a aminokyseliny jako třeba abecedu, že to vezmete, že aminokyseliny jsou písmenka, peptidy jsou slova, to znamená, že se skládají z jednotlivých písmenek, z těch různých aminokyselin se skládají slova a ty slova potom vytvoří bílkoviny. Ono ve skutečnosti je to hodně blízko pravdě, protože každá bílkovina má svou funkci. V těle jsou stovky různých druhů bílkovin. Každá bílkovina má svou funkci. Ve skutečnosti každá bílkovina je jakoby tím nějakým slovem. Já tady vidím někoho, že se nám hlásí, super. Každá ta jednotlivá bílkovina má svou funkci, ale všechny ty bílkoviny se skládají z té abecedy, z těch jednotlivých písmenek. Jo? Kolik potřebujeme bílkovin pro to, aby jsme fungovali? Je tady jedna věc. Bílkoviny v našem těle, celé to naše tělo, si můžete představit jako stále se obnovující zařízení. Vlastně na světě neexistuje nic, čemu by se dalo říct status quo, že by věci byly pořád stejný. Kytka buď roste, anebo usychá.
Jo, věci buď rostou, nebo umírají. Buď přicházejí, anebo odcházejí. A naše tělo vlastně stále se regeneruje. To tělo, který máte teďka, není to stejné tělo, který jste měli před 5 lety nebo 10 lety. A není to to tělo, který budete mít od teďka za 10 let. Pokud budete naživu, tak budete naživu vy, jako duch, tak jak vy přemýšlíte, ale vaše tělo bude od teďka za 10 let složený úplně z jiných aminokyselin, úplně z jiných látek, než teď v tuhle chvíli je složený. To znamená, dochází k stálý obnově. Jo? Buňky vznikají, žijou a odcházejí. Jo? A proto, aby to tělo mohlo fungovat vůbec, tak je nezbytný to fyziologický minimum, to úplný dno. Pokud tenhle ten přísun bílkovin to tělo nemá, tak ten člověk postupně odchází a umírá. Je půl gramu zhruba na kilogram bílkovin. Neaktivní člověk, pojďme si říct, co jsme my normální, protože tam to je fyziologický minimum, když ležím. Jo, možná dýchám. Pokud mám sedavý zaměstnání, moc se nehejbu, tak je to zhruba 0,8 gramu až gram na kilogram živý váhy. Pokud se člověk z něčeho vzpamatovává, je v rekonvalescenci, nebo pokud maminka je těhotná, tak ten přísun musí být mnohem větší, protože se vytváří, mnohem rychleji se vytváří nový buňky, vytváří se to nový miminko, jo, nebo se vytváří nová tkáň po operaci nebo po nějaký zátěži nebo problému. Tam se mluví o 1,5 až o 2 gramech na kilogram. Jo? Vytrvalci by to měly být něco okolo 1,2 až 1,4, siloví sportovci 1,6, jo? Kulturisti 1,8. Obecně, pokud člověk drží dietu, já se o tom ještě potom budu s váma bavit, tak by měl, aby nestrácel svalovou hmotu, tak mít přísun zhruba 2 až 2,5 gramu na kilogram na živý váhy. Jo? Ale zase je tady určitý limit, je potřeba si dát pozor na to, abyste nepřesáhli tohle množství, protože příliš vysoký příjem bílkovin může být zátěží pro játra a ledviny, kdy se ty proteiny vlastně při tom rozkládání zpracovávají. To se ale týká proteinů, které se rozkládají na peptidy a na aminokyseliny. Co aminokyseliny dělají? Vzhledem k tomu, že vlastně jsou celé naše tělo, je složený z aminokyselin, tak tam najdete i takové věci, jako že mají vliv na to, jakou máme chuť k jídlu, jestli máme pocit sytosti nebo ne, protože to jsou určitý hormony, který ovládají určitý chemické látky, který mozek vylučuje a říká, už máte dost, nebo v případě, že třeba tomu tělu chybí protein, tak je tady jedna věc a to je to, že když tělu chybí protein nebo energie, tak mozek řekne, máme hlad. Jo? Akorát, že když tomu tělu nedáte proteiny, který potřebuje, ale dá tomu třeba rohlík, tak ono řekne, jo, super, dobrý, ale já mám hlad. Jo? A bude křičet dál, protože vlastně si neřekne, ale já chci proteiny. Takže my musíme počítat s tím, že často, když máme hlad, anebo ten hlad je takový neukojitelný, tak je to otázka toho, že tomu tělu dáváme látky, o kterých si ve skutečnosti neříká. Jo? Protože kdybychom mu dali to, co si říká, tak řekne, OK, stačí, super. Jo? A díky tomu potom vzniká přejídání. Aminokyseliny jsou součástí trávení všech možných trávicích hormonů. To je jedna z věcí, o kterých se taky budeme bavit, protože jestliže nám chybí určitý aminokyseliny, esenciální aminokyseliny, tak v případě, pardon, že jich máme málo, tak vlastně dochází k tomu, že prioritně se používají aminokyseliny pro regeneraci nezbytných orgánů v těle, srdce, mozek, játra a tak dále. To, co nás udržuje při životě, ale trávení je až někde na konci toho řetězce. Ale zase z druhé strany v případě, že nemám hormony pro trávení, různé enzymy, které jsou nezbytné pro trávení třeba proteinů, tak já vlastně z té stravy ty proteiny nedostanu. Jo?
Ale o tom se ještě budeme bavit. Vlasy, pokožka, nehty, některé aminokyseliny jsou přímo zodpovědný za to, pokud jich máme dost, jaká je kvalita našich vlasů a tak dále. Potom další oblast, kterou ovlivňují aminokyseliny, jsou neurotransmitery a to, jakou máme náladu, protože to, jak se cítíme, je ve skutečnosti chemie našeho mozku a jestliže nemám suroviny, ze kterých bych vyrobil látky, které nám dají dobrou náladu, tak i když třeba mám důvod, já myslím, že to znáte, že se občas člověk dostane do situace, kdy si říká, jo, ale není to zase tak blbý, ale prostě se cítíte divně, prostě se cítíte smutně nebo nespokojeně nebo něco. A s faktama to nemá nic společného. A to, s čím to má co společného, je právě nedostatek určitých hormonů a látek, který nemůžou vzniknout, jo, když na to prostě nejsou suroviny. Už jsme se tady bavili o hormonech, vitamíny, aminokyseliny jsou tvůrcema třeba i některých vitamínů, třeba vitamínu B3 a tak dále. Jo, o enzymech jsme se bavili. Výroba energie. Aminokyseliny jsou přímo zodpovědný za metabolismus energie ve svalech a v celém těle. Protože vytvářejí některé buňky, třeba T lymfocyty, jo, bílé krvinky, ty jsou závislí na určitý kombinaci esenciálních aminokyselin, které když nejsou, tak naše imunita je oslabena. Jo? Když jsou, tak to tělo se dokáže dobře bránit. A samozřejmě se tady budeme bavit i o výstavbě takových těch svalů a těchto dalších věcí, ale za mě to je důležitá věc, nicméně je tady hromada dalších věcí, které jsou ještě důležitější třeba než jenom ty svaly jako takový. Tělo bez aminokyselin, pokud mu nedodáme ty potřebné bílkoviny a aminokyseliny, co dělá, je, že vlastně rozkládá svoje vlastní bílkoviny, aby zajistilo normální fungování těch nejdůležitějších orgánů. Jo? Ve skutečnosti naše svaly, to, kolik jich máme, jsou strašně důležitý. A to, aby jsme se o ně starali, aby jsme je měli, je strašně důležitý, protože oni jsou zásobárnou dvou věcí. Jsou zásobárnou bílkovin, a ve skutečnosti tím pádem zásobárnou aminokyselin. Jo. Tělo samo o sobě se stará o to, aby v krvi bylo co nejlepší rovnováha jednotlivých aminokyselin, ale ty aminokyseliny buď to tam jsou, protože jsme je získali ze stravy, anebo tělo jakoby strádá, nezískalo aminokyseliny ze stravy a musí tím pádem rozložit svaly. Jo? Ale těch máme omezené množství. Jo? To je vlastně to, k čemu docházelo nebo dochází u těch popálených lidí, nebo u lidí, kteří jsou v nemocnici. Doktor Wolfe tam mluví i třeba o své zkušenosti, když si nechával, že už je to starý pán, když se nechával měnit kyčle, tak kolik svalů vlastně za tu krátkou dobu ztratil, přestože vlastně udělal všechno pro to, aby je udržel. Kdyby neudělal, tak by na tom byl ještě mnohem hůř. Jo? Takže tělo bez aminokyselin je průšvih. Stálej a adekvátní příjem aminokyselin a bílkovin je klíčový pro naše zdraví a pro to, aby jsme se cítili dobře nejenom dneska, ale vlastně navždycky. Jo? Nebo dlouhodobě. Tady vidíte esenciální aminokyseliny. My si probereme všech těch 9 esenciálních aminokyselin, které jsou součástí tohohle z toho produktu. Je to patentované složení s tím, že tam najdete tadyhle modře zakroužkovaný, vidíte izoleucin, leucin a valin. Všechno jsou to forma L, což jsou ta přirozená levotočivá forma, jsou z přírodních zdrojů. A to jsou ty takzvaný BCAčka, jo, nebo BCAA, jo, B-chain amino acids, jo, který jsou takový ty nejběžnější, nejznámější, co se týče cvičení, když lidi posilují a tak dále. Ale jedna z věcí, o kterých doktor Wolfe mluví, je, že tyhle tři sami o sobě vlastně nedávají absolutně vůbec žádný smysl, pokud člověk k ním nepřidá
to další. A já tady zkusím dát příměr pana profesora Astla, který, když mluvil o aminokyselinách, o jejich funkci, tak to přirovnával, jako když člověk staví barák. Jo? Když se rozhodnete, že chcete postavit dům, tak tam potřebujete nějaký speciální materiál. Potřebujete cihly, jo? Potřebujete třeba okna, ale taky potřebujete překlady. Jestli víte, co to jsou takový ty dlouhý cihly, třeba pokud stavíte cihlový barák, jo? Taková dlouhá cihla, která se dá vlastně přes to okno a do toho se potom sune to okno jako takový. A otázka je, kolik postavíte baráků v případě, že vám chybí překlady. Nebo je jiný příklad. Kolik v Mladoboleslavské Škodovce vyrobějí aut v případě, a tohle je z praxe, že jim z Číny nedojdou čipy. Jo? Jestliže nemají čipy, jo, pro řídící jednotku, kolik vyrobí v Mladoboleslavské Škodovce aut? Odpověď je 0. Jo? Vyrobí spousta aut, který se nedají řídit, který jsou nefunkční, který jsou k ničemu a který jediný, co se s nima dá udělat, je dát je na parkoviště a až přijdou čipy, tak se to potom dohodí. Jo? Tělo nám funguje jinak. Tělo funguje tak, že ve chvíli, kdy nám chybí překlady, tak protože tělo ví, že vybudováváme něco nového, tak řekne, hele, nemáš překlady, Ježišmarja, máš jenom izoleucin, leucin a valin a chybí ti zrovna třeba lizin. To je blbý, no ale my musíme teďka tadyhle vyrobit tohle svalový vlákno nebo tuhle tu věc. Dobře, tak my rozložíme někde něco. A vezmou z nějakého jiného baráku překlad, z nějakého jiného auta čip a šoupnou to do toho nového výrobku, do toho nového proteinu, který se vyrábí. Proto brát aminokyseliny BCAčka jenom samotný, bez nějakého doplnění, říká doktor Wolfe, nedává smysl, protože to jenom zesiluje rozklad už stávajících svalů. To, co je chytrý, je dát tomu tělu to správné množství, ten správný poměr všech esenciálních aminokyselin, který si tělo nedokáže vyrobit a musí přijmout ve stravě. Ty ostatní, o ty se trápit nebudeme, protože ty si tělo vyrobit umí. I když ten produkt je ještě posílený o jednu aminokyselinu, která je takzvaná semiesenciální, to znamená poloesenciální. Za určitých podmínek může dojít a dochází k tomu, že je esenciální a musí ji přijmout ve stravě, tak my ji tady máme navíc právě proto, aby byla jistota. Ale já doufám, že tohle je jasný. Potřebujeme mít všechny, aby jsme měli všechny materiály na kompletní stavbu toho baráku takovej, jakého chceme mít postavený. Tak, popovídáme se o těch jednotlivých aminokyselinách, abyste věděli, mají funkci, jsou důležitý nebo nejsou. Tak první z nich, který tady máme, je histidin. Je to důležitá aminokyselina pro správný růst a opravu tkáňových struktur jako takových. Je důležitý pro správnou tvorbu myelinových plášťů. Jestli víte, jak funguje mozek, tak vlastně tam jsou neurony a každý ten neuron má nervový vlákínka, kterýma se propojují a to nervový vlákínko je odizolovaný takovou vrstvou tuku, tomu se říká myelin. Jo? Je to určitý tuk, tam jsou důležitý omega-3 nenasycený mastné kyseliny, jo? Takže ty tady mají samozřejmě taky svou úlohu, ale tahle aminokyselina je vlastně nezbytná pro tvorbu těch, kdybych to přirovnal k elektrice, bužírek, abych vám to prostě neskratoval. Jo? Jestliže ho nemáte dostatečné množství, no tak to má vliv na mozek a díky tomu, když máte dostatečné množství, tak to pomáhá proti rozvoji Alzheimerovy choroby a dokonce i Parkinsonovy choroby jako takový. Je nutný pro tvorbu červených krvinek a léčbu anemie, chrání tkáně před poškozením, zářením a nebo dokonce i těžkými kovy. Jeho metabolismus vede k tvorbě histaminu, který je nezbytný pro imunitu. Jo? Žaludeční sekreci a sexuální funkce. Jo? O sexuální funkcích si ještě párkrát něco řekneme, obzvlášť u té naší
semiesenciální aminokyseliny. Pomáhá chránit srdce snižováním krevního tlaku a pomáhá potlačovat chuť k jídlu. Takže to máme histidin. Pojďme se podívat na izoleucin, zase je to vlastně forma L izoleucinu. O izoleucinu se ví, že je palivem pro svalové buňky, zvyšuje svalový metabolismus, je nezbytný vlastně pro tvorbu energie. Ať už vezmu izoleucin, leucin nebo valin, tyhle ty 3 aminokyseliny se vyznačují jednou zvláštností a to je, že se nespalují, nemetabolizují v játrech, ale přímo ve svalech jako takových. To znamená, že při tom jejich rozkladu, při jejich metabolismu dochází k uvolňování energie přímo ve svalech a díky tomu vlastně dávají energii pro fungování. Jo, zároveň okamžitě se stávají součástí znovu vznikající svalové hmoty. Podporuje spotřebu a příjem glukózy, slouží k regeneraci svalové hmoty, v játrech se mění na krevní cukr. Podporuje srážení krve v místě poranění a urychluje zotavení. Jedna z věcí, o které třeba profesor Asl mluvil na té přednášce, kterou dělal on, bylo, že mají fantastické zkušenosti s esenciálními aminokyselami právě v té pooperační péči, že dochází k mnohem rychlejší regeneraci. A on říká, no prostě, když tomu tělu dáte stavební materiál, tak ono líp, rychlejc, kvalitnějc staví, než když nemá. Takže je nutný pro růst dětí. Děti ho potřebují pro svůj vzrůst jako takovej a pomáhá snižovat krevní tlak zase. Když se budeme bavit o leucinu, tak ten je nedílnou součástí syntézy svalů, odbourává se místo v játrech přímo ve svalech, o tom už jsme si říkali, což pomáhá zvýšit produkci energie a syntézu svalů přímo při cvičení. Stejně jako valin působí proti rozkladu svalů, takzvaně antikataboliticky. Jo? Katabolický proces je rozkládání, anabolický proces je tvorba svalů. Jo? Anabolika, tím teďka nemyslím ty látky, ty hormony ošklivý, který berou kulturisti proto, a nejsou zdraví, aby měli velký svaly, ale každý z nás máme vlastně souběžně pořád takzvaný katabolický proces, při kterým se rozkládají svaly na ty aminokyseliny a znovu se přeskládávají zpátky, což je ten anabolický proces. Tak leucin společně s izoleucinem a valin má podobnou funkci. Zjistíte, když se to teďka tady budeme procházet, tak že spousta těch aminokyselin mají podobnou funkci. Jeden z důvodů, proč mají podobnou funkci, je, že se používají ty písmenka do těch stejných slov nebo do těch stejných vět, do těch stejných proteinů, jo, nebo peptidů, jo, jestli to chápete správně. Jo, prostě nemůžu říct máma bez toho, aby jsem tam měl 2A, jo, logicky. Nebo musím tam mít M a pak mám slovo máma. Takže něco, co je M, pomáhá tomu stejnému, jako pomáhá Ačko, protože to pomáhá tomu slovu máma. Jo. Takže působí antikatabolicky, aktivuje protein, takzvaný mTOR protein, který spouští syntézu svalých proteinů. Aby byl ještě efektivnější, musí ale být součástí těch ostatních aminokyselin. To je jedna z věcí, kterou je potřeba si uvědomit, že funkce opravdu těch esenciálních aminokyselin právě záleží, nestačí prostě brát jednu. Jo, že si vyberu tak a budu brát teďka leucin. To jsou ve skutečnosti vyhozený peníze. Je zapotřebí to brát tak, abyste měli ten správný koktejl, který vám pomůže k tomu, aby ty věci všechny vznikly, protože nemůžu udělat slovo, když budu mít jenom A. To moc toho neřeknu, když budu říkat jo, a budu doufat, že to tělo jako bude vědět, co ti myslím. Jo? Je zapotřebí všechny písmenka. I když některý písmenek potřebuju strašně moc a některých písmenek mi stačí opravdu strašně málo, protože takových X nebo Qček, jo, nebudete potřebovat tolik, jako budete potřebovat třeba
Aček a Eček a Cček a tak dále. Urychluje regeneraci svalů při konzumenci i hned po cvičení. Jo, ideální způsob, jak aminokyseliny přijímat, a budeme si taky o tom povídat, je ráno, dokud to tělo vlastně jako hladoví po jídle, protože když dáte ty aminokyseliny naředěné ve vodě tomu tělu rovnou, tak to tělo je vezme automaticky, nemusí je trávit, všechno je naštěpeno, jsou to čistě aminokyseliny a v té rozpuštěné formě ve vodě se vám to dostane v tenkém střevě, rychle to projde žaludkem, tenký střevo a okamžitě se vám to vstřebá do krve. Jo? My tomu říkáme, že to je taková snídaně pro tělo, snídaně pro svaly. Jo? A tělo okamžitě řekne, wow, super, mám, co potřebuju. Jo? A může začít sestavovat další látky, které jsou nezbytné. Třeba, protože ty trávicí enzymy, ty se dělají ve chvíli, kdy jsou potřeba. Jo, a jestliže nemám dostatečné množství těch některých aminokyselin, tak se mi nemůžou vyrobit trávicí enzymy. A jestliže se mi nevyrobí trávicí enzymy, tak jídlo, který tam dám, se mi nestráví tak dobře. Jo, proto jsou lidi, kteří mají problém s trávením proteinu. Nevím, jestli to znáte, přidáte hodně proteinu a prostě nedělá vám to dobře. Buď vás to prožene, nebo vás to nadýmá, nebo něco. Ale když si předtím dáte esenciální aminokyseliny jako první, tak zjistíte, že s tím najednou problém nemáte, protože to tělo je schopné si vyrobit enzymy, které ty proteiny zpracují a vy tím pádem získáte do svého těla pro svoje tělo mnohonásobně víc, než jenom ty esenciální aminokyseliny. Tak pomáhá stabilizovat hladinu krevního cukru, zvyšuje fyzický výkon, brání ve ztrátě svalové hmoty, přímo jakoby tomu brání a pomáhá zvýšit svalovou syntézu svalové hmoty i u starších osob. To je u toho leucinu, proto my máme tady navýšené množství toho leucinu, protože cílem tohle preparátu je pomoct samozřejmě lidem, kteří chtějí mít velký svaly, ale cíl toho preparátu je i pomoct lidem, kteří nejsou až tolik aktivní, ale taky je cílem tohohle z toho preparátu pomoct i lidem, kteří opravdu jsou na tom už teďka blbě, jsou ležáci nebo skoro ležáci a moc jim to tělo nefunguje, tak jak to udělat, aby jsme jim pomohli. A leucin, běžně BCAčka bývají v kombinaci 2-1-1, tak my tady máme 5-1-1. Výrazně zvýšené množství právě toho leucinu, který pomáhá u těch starších lidí snížit úbytek v případě, že trpí podvýživou, protože víte, že starší lidi už méně jedějí, už jim tolik nechutná a vlastně se dostanou strašně snadno do podvýživy. Tak brání to tomu, aby ty svaly odcházely tak moc a pomáhá to i navýšit. Jo? Já teďka si netroufnu úplně tady říct, ale dělali studii, na základě který vyšlo, že i v případě, že nemám fyzickou aktivitu, díky tomu navýšenému množství leucinu tady a dalších látek, celý ten patentovaný koktejl a pomáhá tomu i ta semiesenciální aminokyselina, tak vlastně dochází k tomu, že se navýší lehce množství svalové hmoty i v případě, že člověk se nehejbe, necvičí. Ne na nějakou kulturistickou věc, jo, velikost, ale na nějakou funkční, aby ten člověk mohl začít se hejbat. Jak se začne hejbat, tak tím vytváří už nějakou aktivitu a zase roztočí tu spirálu směrem nahoru k soběstačnosti a k tomu, aby to tělo fungovalo. Takže to byl leucin, lizin, ten se podílí na vstřebávání vápníku, posiluje pevnost kosti a zubů, pomáhá zlepšovat fyzický výkon, podílí se na stavbě svalové hmoty, přispívá k zotavování po fyzickém výkonu nebo po chirurgickém výkonu, zase o tom jsme se tady už bavili, podporuje imunitu a působí antibakteriálně, podílí se na tvorbě kolagenu a brání jeho nadměrnému vylučování. Kolagen je strašně důležitý, nejenom pro to, aby krása, jo, kolagen, že máme pevnou kůži a tak dále, ale kolagen je všechny naše klouby, vazy a tak dále. Jo, tam je kolagen nezbytný a jak člověk stárne, tak dochází k ztrátě všech těchto z těch látek. Takže
Lysin právě pomáhá k tomu, aby nám ten kolagen neodcházel a vytvářel se víc. Urychluje horení ran a zlomenin, zmírňuje stres a únavu, léčí opary, jo, nebo herpes, příznivě působí na zdraví pleti. Mluví se o něm, že ten zrovna lysin je taková aminokyselina krásy, jo, protože působí na zdraví pleti, nechtů, vlasů, podporuje vlastně všechny tyhle díky tomu kolagenu a díky dalším látkám, tak vlastně podporuje tvorbu látek, který vlastně pomáhají vlasům, nechtům, aby byly pevný. A podporuje pevnost cév a tím pádem chrání před vznikem srdečních chorob. Pak tady máme metionin. Ten rozkládá tuky a brání jejich usazování v játrech a cévách. To by se asi taky někomu hodilo možná. Urychluje buněčný metabolismus a podporuje správné fungování trávicí soustavy, pomáhá rychlejší regeneraci, adaptaci a hojení, je důležitý pro regeneraci svalů a vývoj a obnovu mozku, ovlivňuje buněčné stárnutí a udržuje buňky mladé, zdravé a svěží. O této aminokyselině se mluví, že to je aminokyselina anti-agingu, protože pomáhá tomu, aby buňky stárly pomalejc. Celkově zpomaluje proces stárnutí i těla jako takového. Zabraňuje přílišnému ukládání cholesterolu, je nezbytný pro vznik adrenalinu a noradrenalinu, čímž vlastně přispívá k udržování duševní pohody a psychického klidu. Je nezbytný při tvorbě keratinu a proto má vliv na naše vlasy, nehty, kůži, takže zase tady vidíte tenhle stejný vliv. Jiný písmenko, stejný slovo a obecně vlastně všechna ostatní pojiva. Zabraňuje vypadávání vlasů a dokonce podporuje vznik nových vlasových pramenů. Takže je to jedna z těch látek, která se třeba dává do různých přípravků, kde je zapotřebí, kde je cíl, aby bylo vlasů zase víc, když už jich je míň, tak metionin v tomhle tom pomáhá. Jak je to s fenylalaninem? Ten je velmi známý, protože existuje fenylalanin L-kovej, což je ten přirozený, existuje i D-čková forma, je součástí vlastně aspartámu. Jo, když tady budeme mluvit o tom umělém sladidle aspartam, tak to je vlastně jeho základní složka je fenylalanin. Je to aminokyselina, která má významnou úlohu při tvorbě neurotransmiterů. Je nezbytný pro tvorbu dopaminu a norepinefrinu, což jsou excitační neurotransmitery. To jsou látky, které přenášejí vzruchy mezi jednotlivými neuronama, ale mají vliv na povzbuzení. Jo? Mají povzbuzení účinky nicméně nejenom na mozek, ale obecně na celý organismus. Zpomaluje proces mentálního stárnutí, zlepšuje schopnost učení a zapamatování si. Obecně se o něm mluví, že zlepšuje náladu, ale na to tady máme ještě jiný experty, to uvidíte za chviličku. Je důležitou prevencí proti Parkinsonově chorobě, která vzniká podle spousty teorií z nedostatku dopaminu. A dopamin právě se vytváří z fenylalaninu. Nemám dost fenylalaninu, tak mám problém s tím, že potřebuju ho doplnit, protože bez dopaminu bude mít člověk do budoucna průšvih. Taky zvyšuje hladinu endorfinů a enkefalinu, což jsou zase hormony, které ovlivňují pozitivně naši náladu a má analgetické účinky a působí proti bolesti. Jo? Tohle, co se zjistilo při výzkumu, při operacích a vlastně při té péči, která je po nějakém chirurgickém zásahu. Používá se při léčbě artritidy, Parkinsonovy choroby a dokonce i při roztroušené skleróze. Právě kvůli těm účinkům, že pomáhá zlepšovat chemii mozku a vlastně přebudovávání toho mozku. Jedna z věcí, o který se kdysi říkalo, že mozek máme jeden,
a prostě máme omezený počet nervových buněk, jo, a jak člověk stárne, tak už prostě mu umírají a končí to, tak prosím nás to je blud, je to blbost, je to asi stejný, jako že zdroj železa je špenát, jo, to není pravda, tam se sekli o desetinou nebo setinovou čárku, stejným způsobem tady to není pravda, mozek je neuroplastický a přebudovává se. Váš mozek současný není ten mozek, který budete mít za 10 let, dochází k obnově i neuronů. Jo? Takže, takže jedna z věcí, která vlastně přináší ten fenylalanin, je, že pomáhá regeneraci mozku. Další je treonin, což je aminokyselina, která je důležitá pro tvorbu kolagenu a elastinu. Zase aminokyselina krásy, se jí taky říká, je nezbytný i pro tvorbu glycinu a serinu, snižuje množství tuků v játrech, celkově podporuje metabolismus tuků. Jo, tady koukám, že odporuje, ale neodporuje. Podporuje. Podporuje funkci imunitního a nervového systému, zmírňuje úzkost a deprese, používá se při léčbě z těch stavů. Jo, to znamená, pokud někdo trpí na deprese, úzkosti, může to být, že nemá dostatek treoninu. Je důležitý pro výživu zubů a kostí, využívá se při léčbě roztroušené sklerózy kvůli jeho vlivu na centrální nervovou soustavu. Přispívá k udržení svalové hmoty a zdravých kostí. Znovu se tady bavíme o tom, že my jsme proteiny. Naše játra, slezina, plíce, srdce, to všechno jsou proteiny. To jsou srdce je sval, prostě všechno. My jsme postavení z těch proteinů jako takových, mozek taky. To znamená, že všechny tyhle látky mají velmi důležitý vliv pro obnovu a pro obnovu, regeneraci všech částí našeho těla. Tryptofan se nazývá aminokyselina dobré nálady. Proč? Protože za spoluúčasti vitamínu B6 se z něj v mozku vytváří serotonin. Není to jediný místo, kde se vyrábí serotonin, ten se vyrábí i ve střevech, ale z tryptofanu se vyrábí serotonin, takový ten rychlej v mozku, který má na nás největší vliv. Říká se mu hormon radosti. Jeho nedostatek byla za následek stavy úzkosti, deprese, migrény, poruchy spánku a poruchy spánku i mimo jiné, protože vlastně pro spánek je nezbytný hormon melatonin, který vzniká přeměnou serotoninu. Jo? Jestliže nemám serotonin, nemám melatonin, sami víte, že když má člověk depkry, je to prostě, má blbou náladu, tak se mu mnohem hůř usíná, než když je happy a je v pohodě. Tryptofan je taky zajímavý tím, že vytváří, jo, syntetizuje se z něj vitamin B3, který má přímý vliv na naši srdeční soustavu. Jo. Podílí se na regulaci krevního tlaku, zvyšuje energii v buňkách a zasahuje do metabolismu cukru a tuku. Jo. Zase tlumí bolest a dokonce tady má vliv i na naši tělesnou teplotu. No a z těch 9 esenciálních aminokyselin tady máme ještě valin, poslední, zároveň ten, který patří mezi ty 3 BC, Ačka. A valin je aminokyselina síly a zdravého myšlení. A skutečně tak to je. Přispívá k zesílení našich svalových tkání. Dokonce, kde je dostatek valinu, tak opravdu ty svaly jsou pevný. Oni jsou umožňuje prostě jejich dobrou regeneraci, jo, protože vlastně má schopnost přitáhnout o molekulu glukózy navíc, to znamená vlastně víc energie, víc cukru, jo, a díky tomu vlastně dochází k lepší výživě a rychlejší regeneraci svalů. Zlepšuje metabolismus, posiluje imunitní systém, stimuluje mentální a nervovou činnost, potlačuje nespavost, nervozitu a chutě k jídlu. Stabilizuje hladinu krevního cukru zase, podporuje správný růst a vývoj dětí. To znamená, ty věci, které jsme si teďka přečetli u těch 9 aminokyselin, esenciálních aminokyselin, to jsou účinky něčeho, co si naše tělo neumí vyrobit. Jo, znovu to chci zopáknout. Neumí to vyrobit.
buď to s ním z nějakého zvířátka, nebo z nějaké rostlinky, jo? Ale v něčem je fenylalanin, v něčem je histidin, v něčem je leucin, v něčem je valin, v něčem je toho víc, v něčem je toho míň, ale každopádně my potřebujeme správný poměr. Protože je úplně jedno, kolik mám vyrobených aut, pokud mám 10 čipů, víc jak 10 aut nevyrobím. Dává smysl? Pokud mám 10 překladů, víc jak 10 oken tam neudělám. Jo? A to je právě ta smutná zpráva, že my vlastně nejsme schopní, a proč vlastně dochází s časem k jakoby degeneraci rozkladu. My nejsme schopní vlastně udělat to, že tomu tělu dáme to, co potřebuje. Jo, je to o tom, že si jako tu šáhne, ale ta správná směska, ten správný koktejl, ten je strašně těžký vytvořit. Jo? Ještě je tady poslední takzvaná semiesenciální nebo podmíně esenciální aminokyselina, což je arginin, L-arginin. A já se tady u něj zastavím. Za prvý je za určitých okolností podmíněna. Jo? Jaký jsou ty okolnosti? Když je člověk nemocnej, nebo když je v katabolickém stavu po cvičení. To znamená vlastně rozklad, málo energie, jo? Potřebuju urychlenou regeneraci. Jo? Když se tohle stane, kdokoliv, kdo cvičíte, tak ve skutečnosti pro vás je L-arginin esenciální aminokyselina, protože to tělo prostě jí nemá dost, jednoznačně. Jo? Co L-arginin dělá, je to strašně chytrý, že to do toho přidali, protože on vlastně násobí účinky všech těch dalších esenciálních aminokyselin. Zvyšuje prokrvení svalů a mozku. On obecně zvyšuje prokrvení. To je ta hlavní funkce, hlavní úloha. Jo, rozšiřuje cévy, napomáhá produkovat růstový hormon a inzulin, což jsou vlastně podobné látky, akorát, že růstový hormon startuje regeneraci a budování, inzulin zastavuje regeneraci a budování a zpracovává krevní cukr. Jo? Pomáhá zpracovat krevní cukr. Zlepšuje regeneraci namožených svalů, kloubů a chrupavek, podporuje tvorbu bílých krvinek, urychluje hojení a posiluje imunitní reakci organismu. Zlepšuje sexuální funkce, erekci a tvorbu spermí. Když tady na chviličku zabrzdím a řeknu znovu arginin, možná si vzpomenete na Radima Uzla a na jeho preparát Argin Max, který propagoval v televizi nebo propaguje pořád, i když se už na nás kouká někde z jiný dimenze, tak s hlavní složkou Argin Maxu je právě arginin, tahle aminokyselina, která pomáhá tomu, aby se líp prokrvily všechny části těla, včetně těch, které jsou sexuálně nezbytný. Jo? Takže erekci, tvorbu spermí, reguluje hladinu krevního cukru, pomáhá regulovat vysoký krevní tlak. Dokonce jsem četl v jedné studii, že pomáhá i při ischemické chorobě srdeční, že vlastně pomáhá tomu, aby se ta zánětlivost, možná je to i díky tomu, že vlastně krev se dostane mnohem dál, mnohem víc proudí, sníží se krevní tlak, menší zátěž, tak vlastně to pomáhá uzdravení z těch zdravotních problémů a zlepšuje průchodnost krve, to už jsme vlastně teďka tady říkali, cévami a posiluje tak okysličení všech orgánů. Prospívá lidem s cukrovkou, protože zlepšuje metabolismus glukózy a citlivost na inzulin jako takový. Takže proto těm 9 esenciálním máme 10. semiesenciální nebo podmíněně esenciální, která ale pokud je někdo nemocný nebo pokud někdo cvičí opravdu, tak pro takovýhle lidi je to jednoznačně esenciální aminokyselina. A my ji tady máme oproti tomu původnímu složení právě navíc. To, co odlišuje naše současné složení, který od 5. si budete moct koupit na stránkách s tím starým, za prvý, že toho máte víc za stejnou cenu, což je za mě úplně geniální, je to úžasný. Máte o 30% navíc
právě toho lizinu teda leucinu, pardon, eleucinu, máte tam navíc právě ten arginin, který v tom původním složení nebyl, ale právě pro lidi, kteří cvičí, nebo je to násobicí látka, proto mluvíme o tom, že že dokážou vlastně tyhle aminokyseliny udělat tak velký kus práce. Teďka problém, který máme, jo, dobře, máme tady aminokyseliny, nestačilo by to třeba jenom tak jako si dát nějakou vyváženou stravu, jo. Pojďme se podívat na jednu věc, jo. My v principu jsme schopní se postarat o to, aby to tělo fungovalo eh, na základě, na základě vlastně aminokyselin, které se uvolňují tou katabolickou reakcí, to znamená rozkladem svalstva. Jo? Jenomže to svalstvo máme nějaký v určitém věku a postupně množství svalstva klesá a tím pádem se nám zmenšuje jednak spíš náhradních dílů, jo? Nebo sklad náhradních dílů, ale zároveň ještě to přináší další problémy. Ztráta svalstva obecně je nebezpečná. Jo? Jednak protože ty svaly nám umožňují pohyb, ale taky jsou zásobárnou proteinu a aminokyselin. A druhá věc, o které se často nemluví, zvyšují podíl vody v těle. Jo? My jsme z 80% voda, pokud nemáme 30% nebo 40% nebo 50% tuku. Jakmile nám odcházejí svaly a začne se nám hromadit tuk jako zásobárna energie, protože svaly jsou vlastně zásobárnou energie, jinou, jo? Lepší, funkčnější, jo? Tam je nejenom energie, ale i aminokyseliny. Tuk je jenom energie, v formě tuku ještě k tomu těžko dobytná. Jo? Takže ve chvíli, kdy ve chvíli, kdy máme víc tuku, máme méně vody, ale protože jsme vlastně chemická továrna, tak ve chvíli, kdy nám chybí voda, chybí nám hydratace, tak všechny chemické procesy jedou pomalejc, hůř, s chybama, jo? A proto dostatečné množství svalů je pro nás strašně důležitý, protože jsou právě i tou zásobárnou vody. A k tomu ještě jedna věc, a to je výzkum, který vzniknul někde asi před 10 lety, a to je, že svaly jsou vlastně i endokrinní žlázy. Jo? To znamená žlázy z vnitřní sekrecí. Něco jako slinivka nebo podvěsek mozkový. Svaly při kontrakci, při pohybu uvolňují látky, které jsou hormony, které jsou přirozený antidepresiva. Proto když se člověk zacvičí a předtím se mu nechtělo, nebo mu bylo smutno, nebo blbě, proto se člověk cítí dobře. To, co je nezbytný, je pohyb. Jo? To znamená, je to jeden z výzkumů, který vznikly a kdokoliv, kdo má třeba stavy depresí nebo něčeho takového, tak právě cvičením je schopný si otočit chemii mozku a naučit ho. I díky tomu, že vlastně jak člověk začne cvičit, tak začne přemýšlet i o tom, co jí, začne dostat ty správné aminokyseliny a zjistíte, že to není o nějakých antidepresivech nebo lékách, ale je to o tom, co jím nebo jakou výživu tomu tělu dávám, ať už z jídla nebo z nějakých suplementů a k tomu i nějaký pohyb, který je nezbytný. Tak, nedostatek esenciálních aminokyselin hraje důležitou úlohu při ztrátě svalstva. Okolo 25. roku vlastně jsme na maximu. Od 25. do 35. roku vlastně, pokud člověk na tom nepracuje, tak mu začnou už ubývat svaly. Zhruba asi o 0,5 až 2% celkového množství svalů za dekádu. Jo? To znamená 25 až 35 a 35 až 45 člověk může ztratit třeba, řekněme, přirozeně, jo? Bez nějakého velkého zdravotního problému. Až třeba 4% svalové hmoty. Jo? Mezi 45. a 75. rokem už je to 7 až 8% v průběhu 10 let. To znamená, to máte 55, 65, 75, jo, to je 3x8, je 24 a vidíte, to už jsme skoro u toho standardního čísla, kdy okolo 70. roku většina lidí přišla minimálně o 25% svalové hmoty, ale většinou to bývá i víc. Jo.
Po 70 už je to okolo 15% každou dekádu. O to člověk přijde. A jedna z věcí, která je průšvih, je, že si neuvědomíme, že množství svalové hmoty znamená jednak tu zásobárnu aminokyselin pro regeneraci, takže jak je člověk starší, má prázdný sklad s náhradníma dílama, tak se potom začínají rozvíjet různé choroby, které v mládí by nevznikly, protože bylo dostatek náhradních dílů. Jo? Jako když nemáte prachy na servis, jo, a nevyměníte kotouče, jo, a dáte na to destičky teda, jo, ale kotouče tam necháte ty starý, jo, a když to uděláte dvakrát, jo, tak se vám začnou zadírat kotouče a pak musíte vyměnit celou brzdovou soustavu, jo. Naštěstí u auta to jde. U člověka náhradní díly moc nebývají, jo. V létě bývají kvůli motorkářům, ale ne všechny náhradní díly jsou dostupné pro všechny, jo. To možná byl černý humor, to jsem asi neměl, ale je to realita. A tady vidíte vlastně něco, čemu se říká práh nízké fyzické výkonnosti, kdy se dostaneme v průběhu času do okamžiku, kdy se člověk sotva hejbe. Ale když si nedá pozor, tak se může dostat do úrovně invalidity, když už z té postele vlastně nevstane. A to je tak plíživý proces, že najednou prostě už nemůžu. Jo? Najednou už těch svalů je málo, už té energie je málo, té výrobárny energie, která je vlastně v těch svalech, je málo. Takže co s tím? No, řešení je pracovat na tom včas, ale samozřejmě, i když je člověku 70, 80, nevadí, díky tomu, že člověk začne do toho těla dávat to, co to tělo potřebuje, tak se ta fyzická zdatnost nebo fungování těla může otočit a může se to výrazně vylepšit. To, čemu dochází, je takzvaná sarkopenie, což je nemoc, nebo nemoc. Je to stav, ke kterému dochází, kdy vlastně se ztrácí svalová hmota se stářím a prorůstá tukem a svaly už nefungují tak, jak vlastně fungovaly předtím. A pravda je ta, že ta sarkopenie jako taková se díky tomu, že žijeme v době, ve které žijeme, že jídlo, které jíme, je chemicky zpracovaný, vlastně vitamíny už v tom nejsou ty, co mají být, protože už se vyrábí i prostě ty rajčata jsou někde hydropolní. Prostě to, co si koupíme, je jídlo, který nám možná nasytí hlad, ale rozhodně není schopný dodat všechny látky, které to naše tělo potřebuje. Jo? A díky tomu se hrozí, že v příštích 30 letech dojde k obrovskému zdravotnímu problému, že bude spousta lidí, kteří nebudou moc hybní, nebudou moc fungovat, protože budou trpět na nedostatek svalové hmoty. Co k té ztrátě svalové hmoty přispívá? Teďka jsme si tady řekli, že to je věk, že to je stáří. Jsou tady ale další věci. Jeden z největších problémů ztráty svalové hmoty je cílený snižování hmotnosti. Jo, člověk nabere a rozhodne se, že si dá dietu. Jo, tak sníží kalorický příjem. Ale není možný udržet za normálních okolností, normální stravou. Já tady jenom někoho přijmu, vidím, že tady nám někdo visí, tak. Není možný přijmout za normálních okolností to množství esenciálních aminokyselin a vůbec těch dalších látek do těla v případě, že držím dietu, která je nízkokalorická. Jo? To nejde. Čemu tím pádem dochází? No, pokud je člověk rozumný, tak má tu dietu takovou, že doplní dostatečné množství proteinů, ale může se stát, že člověk ztratí kromě tuku až 25% z každého kilogramu. Jo? Čtvrt kila je ztráta svalový hmoty. Jo? A tady se na to můžete podívat, záleží na tom, jakou dietu držíte. Jo? Běžná dieta je okolo těch 25%. Tadyhle, když držíte dietu, která je postavená na tom, že právě máte víc proteinů jako přísun, ale i tak, jakmile je tam energetická hodnota
stažená dolů, tak automaticky dochází ke ztrátě svalové hmoty. Možná jste někdo zažili jojo efekt. Jo, to znamená, to, co jste chodili, tak ve chvíli, kdy člověk přestane držet tu dietu, tak to rychle vylítne nahoru. Stává se to všem, skoro pořád. K čemu dojde? Nabíde nám zpátky tuk. Ale těch 25% svalové hmoty, které jsme ztratili, se velmi těžko vrací zpátky. To by člověk musel cvičit, jo, a dát tomu tělu správnou výživu a to většinou nedáváme, protože přestaneme s dietou a naskočíme zase na junk food a je to průšvih. Takže člověk si udělá 10 takovýchhle diet a srazí si totálně ke dnu množství solové hmoty, protože se snažil zhubnout. Další věc, která snižuje množství svalové hmoty, je sedavý životní styl. Nehybám se a ztrácím, logicky. Jo? To, co se nepoužívá, tak to se ztrácí. A doktor Wolfe, jeden z vlastně těch programů, na kterých on pracoval, byla výživa pro NASA, protože kosmonauti, když nejsou jakoby v gravitaci, v tom beztížném stavu, tak ta svalová hmota zase se ztrácí. Dneska oni mají na to speciální přístroje, cvičí tam speciální výživu, která jim pomáhá, aby nestráceli tolik té svalové hmoty tak rychle, ale možná si vzpomenete, jo, a některý z vás asi ne, jste mladý, ale byly doby, kdy ty kosmonauti spadli s padákem, jo, z kosmické stanice po měsíci, dvou a další půl roku byli v nemocnici a dávali se dohromady, protože přišli o velkou část svalové hmoty. Jo, takže sedový životní styl je průšvih a otázka je, co s tím? Ale bez ohledu na to, kolik nám je, tak bychom měli přemýšlet, že s tím chceme něco dělat. Na základě těch faktů, co jsme si teďka tady řekli, by mělo být jasný, že je zapotřebí s tím něco dělat. Akorát otázka je, stačí zařadit do našeho jídelníčku bílkoviny, tam třeba přidáme All Plant Protein nebo ten XS, je super, je to perfektní. Nebo dám si víc masa, nebo teďka ty luštěniny tam budu do sebe rvát. Realita je taková, že pokud přidám víc bílkovin, tak na každý gram bílkoviny jsou 4 kalorie navíc. To znamená, že to hodně ovlivní váš denní příjem energie oproti snaze udržet si nějakým způsobem svou váhu a zároveň z těch běžných bílkovin tam jsou i nenasycené tuky, které nejsou ideální. Jo? Takže to není to řešení. Ideální řešení je, jak už asi chápete, proč si dneska povídáme o XS Amino Plus, XS Amino Advantage Plus, je zvolit doplněk stravy. Ten důvod je hrozně jednoduchý. Já se za chviličku zmíním o tomhle slajdu. Ten důvod je takový, že když ráno, kdybyste minimálně denně dali jednu odměrku, jo, který obsahuje 4,1 gramů aminokyselin. Tenhle se preparát neobsahuje žádný cukr, jo, je sugar free. Má sladkou příchuť, ale je sugar free. Ten důvod je ten, že cukr by zastavil růstový hormon. Po noci, kdy se zpracoval cukr a vaše tělo najednou je ve stavu regenerace a obnovy a působí růstový hormon, tak to nejhloupější, co člověk může udělat, je ráno tam prdnout něco sladkého, protože si zastavíte regeneraci. Ideální třeba do 12 hodin do oběda si dát něco slaného nebo nějaký vajíčka nebo jo, prostě něco takového, aby tam nebyly tolik sacharidy, aby to nebylo sladká záležitost, protože velké množství sacharidů, bílej rohlíček, jo, to je jako kdybyste se dali pár kostek cukru. To všechno způsobí, že zastavíte růstový hormon, vyplasí se inzulin a začne se zpracovat cukr, který se právě natrávil, jo, v žaludku a ve střevech. Zatímco my chceme se uzdravovat, jo, potřebujeme regeneraci svalů nebo budování svalů jako takový. Takže proto je to bez cukru a zároveň tím, že to je naštěpený, tak to vaše tělo nemusí trávit a je jedno, jestli má ty správné enzymy na trávení proteinu nebo ne, protože rovnou vám jde do krve ta správná kombinace
ten správný koktejl těch esenciálních aminokyselin. Ten zbytek, to si tělo umí vyrobit a vyrobí si to podle potřeby. Jo? Tohle je to, co si vyrobit neumí a to, co by muselo rozložit svaly pro to, aby vytvořilo zase nový proteiny, ať už svaly, nebo něco do mozku, nebo něco do žaludku, nebo něco do jater, nebo prostě kdekoliv. Jo? A studie, to, co teďka tady vidíte, dělali klinickou studii na ten produkt. Jo? Můžete si najít na stránkách i odkaz. A na základě té klinické studie mají důkazný materiál. Já myslím, že asi víte, co to je klinická studie. To není, že někdo něco vyzkouší, ale to má velmi přesné podmínky. Farmaceutické firmy dělají klinické studie, aby dokázali, že můžou třeba nějaký lék používat bez klinické studie nic. Jo? Tak máme klinickou studii, která prokazuje, že stačí alespoň tahle jedna dávka, jo, pokud necvičíte, k tomu, aby to tělo dostalo to, co potřebuje a při lehký zátěži 3x týdně nějaký malý cvičení, to zvyšuje množství svalové hmoty. Co je ale překvapující, co nikdo neočekával, že došlo k výraznému snížení viscelárního tuku. To je ten tuk, který je uvnitř mezi orgánama, jo, který za normální okolností se strašně těžko odstraňuje. A vlastně to nejde. Jo, musíte hodně hubnout, hubnete všude možně a ten viscelární tuk v tom břiše pořád je. Tak tohle je preparát, který díky té směsi aminokyselin vlastně nastartuje očistu a vlastně dochází v první řadě k pálení toho viscerálního tuku jako takového. Jo? Na co jsme zapomněli? Chci podpořit své svaly, abych do dnešního dne mohl žít zdravější a spokojenější život. Mezi náma, hele, já věřím tomu, že nikdo z nás nemá ani o hodinu díl, ani o vteřinu díl, než kolik nám Pán Bůh dal. Ale strašně záleží na nás, jakou kvalitu života budeme mít v těch posledních 5, 10, 15 letech. Někdo může být posledních 10 let ležák. Někdo těsně předtím, než ho klepne Pepka, ještě pojede na kole, zacvičí si a pak ho teprve klepne Pepka. Jo, a bude žít plnohodnotný život, plný radosti s rodinou, s vnoučatama, pravnoučatama a tak dále. Jo, XS Amino Advantage Plus je právě ta vstupenka do toho, aby jsme byli schopní žít náš život aktivně i v době, kdy vlastně jsme v uvozovkách starý. Ale ono to pomůže k té regeneraci tak, že to naše tělo tak starý rozhodně nebude. Je to vylepšený, optimalizovaný složení, o tom jsme si říkali, je tam navíc o 38% ten L-leucin, je tam navíc ten L-arginin. Je to velmi účinný preparát a máme to podložený vědeckou studií. Co se týče trávení, tak je snadno travitelný, protože už je to naštěpený. A je to receptura bez nějakých dalších látek, kofeinu, tak dále. Důvod, proč je slazený, je ten, že aminokyseliny, esenciální aminokyseliny jsou velmi, velmi hořké. Proto, aby se to dalo pít, aby to nebylo něco odporného, tak obsahuje inhibitory hořkosti a sladkou chuť, která pomáhá tomu, že to je dobrý. Takhle, když to řeknu, tak to zní jako, že to bude něco hnusného. Ale musím vás potěšit. Bude to milovat, je to strašně dobrý. Má melonovou příchuť, je to lehce nakyslý a je to něco, co si zamilujete a pro nás, my díky tomu, že jsme od Ricka Setzera dostali tohle inovované složení jako dárek, když tady byl na Winter Conference, tak to testujeme a zkoušíme každý den. Minimálně tu jednu dávku si dáváme a musím říct, že to má obrovský vliv. A ta chuť je opravdu jako bombastická. Jo? Ostatně objednejte si hned 5., jak to bude dostupný a budete překvapený, jak strašně dobrý to je. Jo? Co bych třeba dal jako doporučení, ta jedna dávka, ta jedna odměrka 7,3 gramů, ve který je 4,1 gramů těch čistých aminokyselin, tak oni tady říkají do 300 ml,
Vyzkoušejte si, jak to máte rádi. Já to třeba míchám do půl litru a dávám si to do skleněný lahve na pití, taková ta silnostěná skleněná, která, když do ní nalijete hodně studenou vodu a dáte třeba do toho 2-3 kosky ledu, ty působí i jako shaker, tak si tam dáte jednu odměrku, zamícháte, protřepete, vypijete a budete mít strašně zvláštní pocit. Řekl bych, nevím jak vy, ale u mě to funguje tak, že mi to oddálí snídani, protože to tělo najednou pozná. Jo, ono, i třeba lidi, kteří zkoušeli to předchozí složení, tak říkali, wow, já s tím, když si to dám, tak já, když třeba běhám, když někdo běhal, já uběhnu dál, nebo já mám více energie v tom fitku, jo, nebo já se cítím vůbec tak jakoby nadopovaně. Ten důvod je ten, že mozek pozná, že v krvi jsou aminokyseliny a říká, jdi do toho naplno, máme dost náhradních dílů, jo, a tím pádem neexistuje žádný omezení. Zatímco pokud člověk strádá, nemá dobrou výživu, tak mozek řekne, hele, pohoda, pohoda, klídek, jo, nikam to tlačit nebudem a udělá vás utahanejma. Udělá to, že nebudete mít takovou sílu, protože bude chránit současný stav před tím, aby se nemuselo rozbudovávat, rozkládat svaly a jo, prostě je to složitý. Je v krvi dost aminokyselin, je tam dost náhradních dílů, tělo bude happy a věřte tomu, že i vy budete happy. Takže vrátím se zpátky k tomu, o čem jsme se bavili před chvílí. Ať už máte sedavý životní styl, ať už jste sportovci, jo, když máte sedavý životní styl, amino je pro vás nezbytný a začněte se hýbat, aspoň trochu. Pokud jste mladí, dospělí až velmi staří, jo, rádi se hejbete, jo, amino je pro vás, protože je mnohem snazší a lepší si dát aminokyseliny než trávit nějaký jídlo a vymýšlet který koktejl. Omezujete kalorie, držíte nějakou dietu, nutně do toho potřebujete zařadit aminokyseliny, protože jinak si zaděláváte na průšvih a budete mít ztrátu svalové hmoty. Jestli už jste to dělali, tak začněte se hejbat a berte aminokyseliny proto a přidejte si protein do své stravy, abyste vrátili ty svaly na tu původní úroveň. A sportovci, sportovkyně všech věkových kategorií, pro vás Amino Advantage Plus bude mít obrovský benefit, protože je to něco, co vám pomůže k regeneraci, pomůže vám to k špičkovým výkonům, který by člověk normálně nedosáhnul. Prostě je to zařízení, preparát, který je úplně pro každýho. Jo? Je to úplně pro každýho. To, na čem záleží, je to, jak se chcete cítit. Jo, protože fakt je to, že pokud nedáme tomu tělu ty správné esenciální aminokyseliny, tak je velká pravděpodobnost, že i ty dobrý proteiny, který mu dáme, ať už je to nějaký dobrý steak, jídlo, zdraví, ať už si dáte all plant protein nebo ten XS hydrolyzát syrovátkový, který máme, který je fantastický, tak hrozí tady nebezpečí, že z toho nedostanete to, co jste mohli dostat, protože to tělo prostě není nastartované. Jo? Ideální varianta je ráno si dám tohle hned po tom, co vstanu, jo? Pak si dám snídani, někdy o půl hodky později a pokud chodím cvičit, tak ne před cvičením, po cvičení. Jakmile docvičíte, tak si dáte XS Amino Advantage a dojde okamžitě k zabudovávání aminokyselin do vašich svalů a vlastně té podpoře regenerace jako takový. Takže já teďka tady schodím tu prezentaci, protože to už máme všechno a dám prostor na otázky, jestli tady má někdo otázky. Rád se s váma otázky podělím. Poprosím tě, Kubo, jestli by si to mohl umožnit lidem, aby se mohli přihlásit. Mělo by to fungovat tak, že každý, kdo si ťuknete na mikrofonek, tak už byste si měli být schopný ho zapnout. I když vzhledem k tomu, že tady koukám, že jsem povídal už 1,5 hodiny, tak je dost možný, že už jsem vyčerpal všechny otázky. Tak jestli jsem je vyčerpal, nevadí. Když nějaký vzniknou, domluvte se svým mentorem, kamarádem, který vás sem pozval. Pokud by nevěděl, tak ty otázky si nějaké mě dostanou, co nebudu vědět, tak zjistím od pana profesora Astla nebo od někoho povolanějšího ještě. Nicméně doporučuji každému z vás, abyste si zhlídli
to video od doktora Wolfeho, který máme přeložený, otitulkovaný, abyste do toho pronikli, budete z toho nadšený. Za mě je to něco, co si můžu troufnout říct, že třeba můj kamarád, sponzor, mentor Roman Hasman říká, že vstupujeme do doby proteinový, nebo možná bych řekl do doby aminokyselinový, protože v dnešní době to, co rozlišuje naše životy, je to, co víme. Když člověk má správný finanční principy, no tak dva, který mají odlišný finanční pohledy na svět, od teďka za 20 let, jeden bude mít pořád prd a druhý bude finančně zajištěný. Jo? Jeden, prostě to, co děláme, naše rozhodnutí, naše znalosti, nás odlišují. Jo? A kdo pije dobrou vodu, tak to bude mít vliv na něj, na jeho děti. Jo? Protože v té vodě jsou dneska hormony a jo, dávat si pozor na to, aby člověk nejedl úplně kuřecí maso plný dalších anabolik, jo? Některý z nich můžou být podobný lidským a tak to na nás má vliv. Prostě, jo? Musíme si dát pozor na to, co jíme. Ale kdo to neví, tak neví. Jo? My jsme nevěděli, já jsem třeba vůbec netušil, jaký ohromný vliv proteiny, hýbání se má. Vůbec jsem netušil, jak moc jsem si ublížil těma nekonečnýma dietama, který jsem držel. A když člověk něco ví, tak samozřejmě se podle toho pak začne chovat jinak. Nicméně chtěl bych vás vyzvat, abyste nejenom udělali změnu a určitě začínali ráno jednou odměrkou tohodle, ale abyste se o to podělili i ve své rodině, mezi svýma blízkýma, protože je tolik lidí, kteří by mohli žít lepší život, aktivnější, mohli by mít méně zdravotních problémů a mohli by nemít některé nemoci, které by třeba, kdyby měli dost náhradních dílů, jo, tak by nezadřeli ty brzdové destičky a nemuselo by se měnit všechno. Jo? Akorát u toho těla se to někdy vyměnit nedá. Takže to bych vás chtěl k tomu nabádat. Je to preparát, jak jsem říkal, skvělý pro lidi, co cvičej, ale je to stejně skvělý pro lidi, co necvičej, nebo pro lidi, kteří jsou mladí, středního věku, moudrý, lidi, kteří mají vysoký věk. Pro každého je to nezbytná věc, protože to tělo prostě potřebuje náhradní díly, aby mohlo fungovat dál.